Renáta už neví, jak přesvědčit svoji dceru, že to, co dělá, není správné. Věříte jí, že všechno to jídlo, které jí nachystáte doma, že ho sní? Snažím se, ale ty pochyby tam jsou pořád. Jak dopadne rozhovor matky a dcery? Samozřejmě chodila zvracet. Jasně. Potom zkoušela projímadla. Jo, ona si myslí, že je to stále kvůli prostě postavě a že se tam prostě dostane. Nemáte ráda život? Vás to nebaví? Já jsem chtěla jenom zubnout. Měla jste strach, když jste skončila v nemocnici? Se mě ptali na stejné otázky, ale já se s nima nechtěla bavit. A proto nejí? Tak každý má jinou cestu. Protože jste se zamilovala? Samozřejmě jsem si to nedokázala představit ani v tom nejhorším snu, že bych měla přežít svoje dítě. I dnes sledujte Nebezpečné vztahy. Všechny vás moc zdravím a zdravím i naše televizní diváky, tedy vás, kteří se na nás díváte. Tak určitě mi dáte za pravdu, že rodiče vždycky chtějí jít pro svoje děti to nejlepší. Samozřejmě vždycky se snažíme a ne vždy to vyjde. Jaká bude dnešní diskuze matky a dcery na velice závažné téma? Na téma, které může u mladého člověka klidně skončit i smrtí? Tak o tom si budeme vyprávět dnešní příběh, který nám napsala Renáta, která právě teď přichází. Renátko. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Měl jsem dodat hezká Renáta. Hezká děkuji, Renáta. Děkuji. Já už jsem to trošku naznačil, že to dnešní povídání nebude úplně taková idylka, jak se na první pohled zdá. Je úplně normální, že rodiče se o svoje děti bojí a takhle to zůstane až do konce. Až úplně do konce, přesně tak. Na druhé straně taky chceme, aby se děti měly co možná nejlépe a staráme se, snažíme se. A taky se říká, že děti si své rodiče nemůžou vybrat. Všechno, to je pravda. Všechno to je pravda. Takže na nás někdy nadávají, možná nás někde pomlouvají, ale přesto všechno si pořád myslím, že to myslíme dobře, jako rodiče. Každopádně. Nadávala jste někdy na svoji maminku? Tajně? Určitě, určitě. Na tatínka taky? Převážně, když jsem dostala zaracha nebo nějaké takové to ty, tak samozřejmě byli ti nejzlejší na světě. Ale vesměs věkem jsem dospěla k tomu, že nebyt těchto příkazů a takových těch rad, které se mi v mládí nelíbily, tak asi bych byla někde jinde. Jinými slovy, teďka v sobě poznáváte svoji maminku? Dá se říct. Občas nerada to přiznávám. Protože jsem si říkala, nikdy nebudu jako maminka, ale je to tak, opravdu to tak. Jsou tam rysy maminky, takže je to tak, já si myslím, ano, dědíme to po maminkách, po tatíncích, možná taky někdy po babičkách, po dědečcích, jak se to vezme. Je jasný, že byste tady nebyla, kdyby nebylo nějaký ale. To ale je dost silný a je dost silný na to, že vás chápu teď jako rodič, že když se vymknou věci kontrole, kdy dítě dělá věci, které jsou špatně. A kdy hlavně dělá věci, které ho v budoucnu můžou ohrožovat na životě. A může to dopadnout až tak špatně, že může prostě zemřít. Chápu to vyděšení, chápu obavu, chápu strach a chápu to, že jste tady. Pojďme se vrátit k tomu, když se vám vůbec dcerka narodila. Jaký to pro vás bylo vlastně štěstí, radost, co jste si vlastně tenkrát slibovala, plánovala, protože člověk úderem, a to vím od mé ženy, potažmo i mé dcery, že vlastně jakmile žena zjistí, že je otěhotní, tak najednou začne opravdu už plánovat, co to dítě, jak to všechno bude fungovat dál a už pomalu, když to bude holčička, už ji vdává v tu chvíli. No každopádně, jak mi se narodila dcera, tak jsem měla velkou radost. Tatínek taky?
Tatínek taky, i když to byla holka, jak převážně se říká, že muži chcou spíš kluky, tak. Tak i přesto, že to byla dcera, tak radost měl. To je super, to je hezký, to se mi líbí. No, akorát vlastně jsem se snažila, nebo chtěla jsem pro svoji dceru víc, než jsem mývala já. Jo, my jsme vlastně neměli moc peněz, jsme z 5 sourozenců, takže jsme se tak nějak mezi sebou museli dělit. Jasně. Ona tím vlastně, že je jedináček, tak jsem se jí snažila dopřát, co se dalo. Renátko, to, že je jedináček Olivie, to je cíl, nebo je to náhoda, nebo a to je opusté, nebo je to prostě tak, že to už druhé dítě už nešlo, protože už vlastně ona byla vymodlená. Svým způsobem, takže... Omlouvám se za tu otázku, ne, v pořádku. Ale já už jsem s tím tak nějak smířena, přece jenom už je to pár let, takže... Tomhle s tom... Olivie bude za chvíli dospělá, je 16. To už je takový ten práh, pomyslný práh, kdy vlastně rodiče můžou ještě něco zachraňovat, můžou doporučovat, můžou prostě nějakým způsobem vychovávat. Potom, jak přijde ta osmnáctka, tak vlastně je to taková ta hranice, kdy můžeme dostat takovou tu lehkou odpověď. Jsem dospěla ano. A budu si dělat, co chci. Vy máte de facto 2 roky na to, abyste přesvědčila svoji dceru, aby věci, které teďka dělá, podstupuje, tak aby je nedělala, aby zůstala zdravá a aby zůstala naživu. A paradoxně nemluvíme o drogách, což je zásadní, aby si diváci nemysleli, že prostě fetuje. To ne. Ano, je to tak. Jak na ní působíte? Jak na ní působíte? Řekněte mi takovou tu běžnou diskuzi máma, dcera. No, když byla mladší, tak to bylo samozřejmě lepší. Bylo to takové kamarádské, ale teďka vlastně s tím věkem a s těma všema problémama, co přicházejí, už je to hodně náročné. Napadlo vás, že takové problémy můžou přijít a že se mohou týkat vaší dcery? Mm-mm. Oni teďka jsou všichni napnutí, protože přemýšlí, o čem budeme vlastně mluvit. Ale ono, to, co se zdá být na začátku banální, to vlastně opravdu banální vůbec není. A jestli máte za něco takovou tu moji pozitivní odezvu vůči vám, to, že jste si vůbec věcí všimla, to, že vůbec víte, o čem mluvíme a o čem mluvit budeme a to, že ukazujete, že vám dcera není lhostejná, že na ní máte čas. To teďka říkám jenom podle statistik, že spousta rodičů vůbec, ale vůbec neví, co se děje s jejich dítětem a zjistí to až ve chvíli, když je nejhůř. Kdy je opravdu průšvih jako hrom. Ano. Vás poprvé napadlo, že vaše dcera chce být štíhla? No, napadlo mě to zhruba 2 roky zpátky. Už tak jakože pomalinku začínala s více jak kdyby s aktivitou, co se týče oblečení, co se týče té módy, co se týče takové. A teďka najednou to nemůžu jíst, protože píšou o tom, že to není zdravé, nebo že tady z tohle, že se přibírá, nebo že tady z tohohle nebudu krásná a takové. Takže tady s tímhle, s těma podnětama jsem si říkala, že aha, něco se děje, je třeba to sledovat. Jo? A sledovala jste? Tak jsem sledovala, kam vlastně až dcera svým způsobem dojde. Nechtěla jsem ji hned vlastně, jak kdyby snít do křížku nebo do nějaké hádky. Ale jako podle odborníků jste udělala ohromnou věc, protože ono by se to zaseklo a bylo by to vlastně kontraproduktivní na začátku. Ono by se to uzavřelo tak, že by s váma přestala mluvit a dělala by to tajně za zády. No, to jsem se snažila, aby to právě takhle nebylo a aby jsme si pořád byli blízko, aby jsme pořád byli schopni vlastně spolu nějak komunikovat na takové té upřímné... Přátelské, vlastně, kamarádské úrovni. Ano. Ale jak jsme již říkali na začátku, prostě ten věk prostě je takový kritický teďka. Bouří se ty všelijaké hormony a ta komunikace je momentálně těžká, hodně těžká. To hlídání na samém začátku, to je
pořád ještě taková ta obrovská naděje, že to mám pod kontrolou a teď mluvím o vás. Že víte, co se děje. Určitě jste začala najednou studovat internet a ptát se a dívat se a knížky a časopisy a nevím, co všechno. To je asi v dnešní době to plus té mediální doby, že vlastně opravdu sednete k počítači, uhodíte párkrát prsty a máte výsledek, máte informace, což je fajn. Ale jak potom naložit s těmi informacemi, aniž by člověk musel vyhledat odborníka? No hlavně v první řadě jsem si to nepřipouštěla, nebo nechtěla jsem si to připustit, že by se mohlo něco takového dít. Takže takové ty poznatky, které já jsem sledovala, tak jsem si svým způsobem... Omlouvala? Jo. Jako, že možná, to není, že to možná není ona. To není jakože jasně. To, co se zdá. Mm-hmm. Jo. Takže za začátku proto vlastně to trvalo nějakou dobu, než jsme definitivně navázali na ten problém. Mm-hmm. Jo, a pročítala jsem opravdu kde co, různé i komunikační fóra, jak v dnešní době vlastně internetu bývají. Mm. No a zdalo se mi to by teda, že asi mířím správným směrem, no. Renato, teď mi řekněte, kromě toho, že člověk sbírá informace, kdy byl takový ten moment, že jste zjistila, že máte o dceru strach. Ale takový ten faktický strach. Když mi zavolali ze školy, že ji museli odvést do nemocnice. Že se jí neudělalo dobře. A teď mi řekněte, co si máma v tu chvíli myslí, protože za prvý určitě tam padne takový to jako bezhlavě sednout do auta, jet do nemocnice, to je jasný, ale je to tak, že si člověk pak sám sobě klade otázky, vyčítá si, že udělal někde tu chybu a nevím, jako na to se teď ptám. Tak samozřejmě, když jsem jela do té nemocnice, tak stále jsem si říkala, že třeba to byla jenom slabost, jo, že jenom omdlela, nic protože se neděje. To v pubertě se může stát i běžně. To se stává, že všechno je v pořádku. Dětem, ale až když jsem vlastně přijela do té nemocnice a tam mi lékař teda řekl, jak na tom momentálně zdravotně je a co se vesměs děje, tak samozřejmě výčitky tam byly. Že jsem nezasáhla dřív, že jsem mohla být třeba přísnější na ní, jo, že jsem možná moc polevila v tom, co ona chtěla. Jo, takže... A můžu se zeptat na to, co ona všechno chtěla? Jak vypadal ten váš běžný život po to období, než se dostala do nemocnice? Jelikož je vlastně pěkná mladá slečna, takže... Po mamince. Děkuji. Tak hodně vlastně takových dívek chce být modelkama, miskama, že? Prostě taková ta top žena, která visí na všech těch možných plakátech, časopisy a tak, takže vesměs s tímhle směrem ona šla. Vesně dráha modeling. A tam asi začaly ty největší problémy, no. Snažit se vyrovnat konkurenci. To znamená nejedla? To znamená, začala více sportovat, začala méně jíst. Celkově aby spalovala prostě. Aby spalovala. Celkově se více zatěžovala. Potom vlastně jsem taky přišla vlastně do jeho pokoje, byl zapnutý počítač. Tam jsem našla různé stránky, jak tomu ještě napomoct, aby vlastně šla váha dolů. No a tímhle s tím způsobem se vlastně začala devastovat. Jenom aby dosáhla svých prostě cílů a dostala se na tu dráhu. Jsem vás před chvíli pochválil, teď malinko pokárám. Jste to neviděla? Že vám začíná třeba hubnout před očima? Přímo viditelně takhle to nebylo, jo, protože ona sama o sobě štíhla a snažila se to jakože oblečením a jí maskovat, že nosila takové volnější. Jasně. Jo, přece jenom ty holky v tomhle věku už vás nepustí do koupelny za sebou, i když jste kamarádky, jaké chcete, ale chcou mít vlastní intimitu. Takže opravdu ono to jde pomalu. Jo. Tady tohle je to. Vlastně až když přišla ta teplejší sezona, tak najednou už se člověk díval, že není něco v pořádku, že opravdu má menší váhu. Jo. Ale pořád jsem to usuzovala, nebo snažila jsem se usuzovat tomu, že je to ta puberta. Jo? Že prostě ty děti mění různě se hormonálně, vytáhnou se ze štíhlí
a naopak, ale i s tou myšlenkou, že prostě není něco v pořádku, jsem si stále pohrávala. Co na to manžel? Manžel, no ten no, tady těchto věcech nechce ani slyšet samozřejmě, ten nebyl nadšený ani z toho modelingu. Hádali jste se spolu třeba vy dva, skrz ní, skrz Olivie? Tak vyloženě, že bychom se hádali, to asi ne. On spíš je takový bručon, že se, jako, že se odmlčí. Aha. Jo, ale nesouhlas dá jasně najevo. Jo. A jak to bylo třeba v tom případě, kdy jste musela jít do té nemocnice, tak ho to asi taky nenechalo v klidu? No, v klidu ho to nenechalo. Samozřejmě nás vinil obě dvě. Mhm. Jo, že prostě tady to máte, to je to vaše právě. Jasně. Jsou ty časopisy a to všechno, ano. Co je, jasně. Prostě chlap. Dá se říct. Jsem hrozně rád, že vlastně se usmíváte, protože ty věci nabrali docela dobrý spád. Ale je hrozně zajímavý to, co, a teďka předjímám, co říkali lékaři, že i když se s tou dívky, a podotýkám taky mladí muži, protože i mladí kluci mají tento problém, byť se o něm tak moc nemluví. Tak když se z toho dostanou, neznamená, že do něho nespadnou a můžou do něho spadnout strašně rychle a je to ještě rychlejší průběh. Mm-hmm. Což vám určitě řekli? Je to tak, no. Je tam prostě ta návratnost, je tam pořád to riziko, pořád ty sklony k tomu, aby se... Hlavně tu mysl, jen tak člověk... Aby se devastovali, no. My tady jsme proto, že vy si chcete s dcerou promluvit a najít tu příčinu. Ono to vypadá celý, že ta příčina je právě ten modeling a ona vám tvrdí, že ne. Ona mi tvrdí stále, že to není tím. Stále má pocit, že ji křivě obvinuju. Jo, že opravdu jí, že opravdu všecko dodržuje tak, jak má. A vesměs odmítá se mnou na tuhle vlastně věc se mnou odmítá komunikovat. Řešili jsme to už i s psychologi, s psychiatry a prostě nic. Odmítá si přiznat, že má nějaký problém. A teď mi řekněte, věříte jí, že všechno to jídlo, které jí nachystáte doma, že ho sní? Snažím se, ale ty pochyby tam jsou pořád. Jo, opravdu tím, že vlastně jednou byla narušená trošku ta důvěra, tak už tam mám tu rezervu. Rezervu prostě vůči ní, to je pravda. Jo, ale snažím se věřit, že to jí. Aspoň to málo teda, co se snaží do sebe dostat. Jasně. I když je nachytaná. Na druhé straně víte, že to, že něco člověk sní, ještě neznamená, že to v něm vydrží. Vy víte, na co narážím, a vy víte o těch všech možnostech, které jsou pro to, aby člověk na oko vypadal tak, že vlastně funguje a přitom nefunguje. Je to pravda, protože vlastně i to, že jsme dohlídli na její stravu a před náma opravdu všechno snědla, tak nevždy to mělo pro ní přínos. Jo, protože samozřejmě chodila zvracet. Jasně. Potom zkoušela projímadla, jo, aby prostě v ní nezbylo nic, co by nějak poškodilo vlastně postavu. Když vám lékař tenkrát řekl, že když jí společnými silami neohlídáte, že se může stát, že o ní přijdete. Ano. Co to udělá s mámou, co to udělá s tátou, jak můžou vlastně bojovat s vlastním dítětem, které vlastně má svoji hlavu a nechce bojovat? No je to hodně těžké pro rodiče. Samozřejmě jsem si to nedokázala představit ani v tom nejhorším snu, že bych měla přežít svoje dítě. Jo. A nevím, stále si to nepřipouštím a stále věřím, že prostě tady nějaká možnost je a že se prostě zpamatuje a neskončí prostě v nemocnici, na infuzích, na umělé výživě a kolapsem celého prostě organismu. Organismu. No, celý organismus selže. Stále ještě prostě
vidím tu naději nebo prostě tu možnost, že to lze zvrátit. No. Vaše dcera je samozřejmě tady. Ono zdání klame, musím říct, že když jsem ji viděl, tak je to vlastně hrozně milá slečna, působí úplně v pohodě. To je to zdání. Ano. Vůbec nevím, co si můžeme slibovat od toho dnešního setkání tady, jestli to bude nějaký slib, maminko. Já tě prostě poslechnu tatínka, poslechnu doktory. Nebo jestli to bude slib typu vykašlu se na modeling, protože je spousta jiných věcí, které jsou dobrý a užitečný. Ono hlavně bych od něj očekávala, aby vlastně pochopila, že to, co jí říkám já, nevidím jenom já. Mm. Jo? A hlavně, že ona, to nemyslíte špatně. A že to nemyslím špatně. Jo? Ona opravdu strašně do toho showbiznisu chce prostě vstoupit. A byla odmítnuta ne proto, že by byla tlustá nebo škaredá, ale protože neměla tu výšku na to. A to ona si nepřipouští. A to ona si nepřipouští. Jo? Ona si myslí, že je to stále kvůli prostě postavě a že se tam prostě dostane. Ale prostě ne každému člověku je souzený modeling a to je stejně tak jako, že každý člověk nebude prostě herečka, zpěvačka, byť umí třeba krásně zpívat. To jsou prostě věci, které v tom životě, já vím, těžko se vysvětlují mladému člověku, který má život před sebou, má ty sny, svoje plány. Všichni jsme chtěli dělat něco, nakonec děláme něco úplně jiného, nebo všichni ne, ale většina, si troufám říct. A jedno, jestli tady sedím já, nebo jestli tady sedíte vy, nebo tady je spousta lidí kolem mě. Každý máme nějaké svoje plány a sny a krůček po krůčku si je buď plníme, nebo nás to odvane úplně někam jinam. Říkal jsem, že Olivie je tady. Pojďme si ji pozvat. Dobře. Bude to úplně jiné povídání než doma, protože vy jste teď ve fázi, že spolu zase jako úplně nemluvíte. Ano. Myslím si, že tady aspoň malinko rozmluvím. To si troufám říct, že dokážu. A ten zbytek už je potom na vás. Dobře. Olivie, prosím. Krásná po mamince. Táta musí být u vás dvou, myslím, s flintou a musí neustále nabíjet a hlídat. Občas. To je divný být tady, co? Trochu. No, rozumím a chápu tomu, co říkala maminka. Já to vezmu úplně z jiného konce. Být modelkou, když je člověk hezký, když se dívá do zrcadla, když mu to všichni říkají. To je, myslím si, hrozně fajn, ale Olivie, ono je to nejsnadnější, co člověka vlastně v tu chvíli napadne a co by chtěl dělat. A určitě padla, a teďka tady působím opravdu jako tatínek, strejda. Je spousta jiných profesí, které jsou hrozně fajn v životě a člověk se v nich najde a jsou trvalý. Jsou trvalejší než právě show business a modeling a tak dál. Mně se zrovna ten modeling jakoby nejvíc líbil. Já to chápu. Jsem vyhrála vlastně soutěž porcelánovou Miss. Ale to bylo jenom okresní. To nebylo nic velkého. Ale je to začátek. Ale tam ti již řekli, že na to nemáš výšku, aby si pokračovala dál. Ne, oni jenom řekli, že se jim nehodím do jejich profilu. Ale tím profilem mysleli výšku. Ne, mysleli to, že jsem tlustá. Ne, mysleli, že Olivie, jsi tlustá. Kdybych tady teď na místě udělal anketu a měl se zeptat na jednoduchou otázku, jestli jste nebo nejste tlustá, tak jste prohrála. Protože nejste. Nejste. To je v měřítku očích tady lidí, co jsou tady. Ale ne v lidí, co se zabývají právě modelingem. To je sice pravda. Na druhé straně ti lidé, kteří se zabývají modelingem,
jenom modelingem. Myslíte si, že jsou úplně šťastní, že cestovat po světě, po hotelích, když se jim to podaří, je to nejlepší, co je v životě potkalo? Tak jestli je to baví a ta práce naplňuje, tak určitě. Tak a co když jsou to ti, který ta práce sice hrozně baví, ale po tom světě nejezdí, nedostanou se mezi ty nejlepší? Tak se snaží, aby se to tak stalo. A proto nejí? Tak každý má jinou cestu. Já nechci být teďka mentora poučovat, ale biologii jsme měli asi všichni a víme, že všichni musí přijímat potravu. Všichni musí pít. A když se tady tyto věci naruší, tak to tělo prostě, nebo ta schránka, jedno, jestli je to člověk, zvířátko, prostě nefunguje. Víte, že květinu, když nezalejete, uschne, umře. A já jsem říkal, že si nebudu brát servítky. Nemáte ráda život? Vás to nebaví? Baví. Tak. Tak proč člověk dělá, mladý člověk, hezký člověk, dělá všechno pro to, aby ta jeho schránka přestala fungovat? Já jsem chtěla jenom zubnout. Tak jste hubená. A dál? Potřebuju zubnout tak, aby jsem se jim hodila do toho portfolia. Aby jsem mohla dál dělat ten modeling. I když budeš kost a kůže, tak tě stejně nevezmou. Jasně ti řekli, že prostě musíš být vyšší. Ne, to mi neřekli. Ještě jsem se tam šla zeptat na to. Byli jsme tam spolu a dost dobře si slyšela, že jenom řekli, že se jim nehodím do portfolia. Ne, že bych byla malá. Veršová taky neměří 180 cm. Jenomže s ní se nemůžeš srovnávat. Proč? Protože tohle to není jedna jediná profese její. Ta dělá i jiné věci k tomu. Ale určitě nehladový. Zase bys mi jenom chtěla podkopávat a strážet nohy. Ale vždyť jsem tě vždycky podporovala. Ale když vidím, jak se tady ničíš, tak na to se dívat nedá. A to, že ničíš třeba doma tátu, to, že se teďka furt hádáte, to, že občas ani nepřijde domů, to je normální? A proč? Protože se nemůže dívat, jak jeho dcera umírá. To jak sama pravda. Sebe zabíjí. Takže proč se asi hádáme a proč ani nechodí domů? Nemůže se na to dívat. Kvůli mně to určitě není. Mamince to dává za vinu. Přesně. Protože jsem tě podporovala od začátku v tom, co jsi chtěla. A taky táta říkal, že jestli se vám něco stane, tak za to může máma. To byste chtěla? Ne. Olivie, já když to poslouchám, tak to není, že k tomu ani nemám co říct, ale vlastně se mi k tomu ani nechce říct, protože vy teďka útočíte na maminku. Útočíte na maminku jenom proto, že vám se nedaří splnit ty vaše sny. Ale ono, ne každý sen se splní. Ne každá věc se v životě podaří. Je to úplně to stejné, jako kdybyste si řekla, chci, aby se mi narodil chlapeček a byť se budete snažit, tak budete mít jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou holčičku. Prostě takhle to v tom životě máme všichni zařízený a člověk, když se mu nepodaří jeden sen, tak musí najít jinou metu, jiný sen. Já si myslím, že těch věcí, které se chtějí, anebo které se dají dělat, v tom show businessu, který vám asi zřejmě učaroval, protože se vám to líbí, když se někdo na někoho dívá, když ho svým způsobem obdivuje, tak to je jenom obal. Uprostřed musíte být vy, plná energie, plná síly, protože bez toho nemůžete stát ani na tom mole, ani kdekoliv na jevišti. Renáta se bojí o svoji dceru. Začala více sportovat, začala méně jíst.
No a tímhle s tím způsobem se vlastně začala devastovat. Ona si myslí, že je to stále kvůli prostě postavě a že se tam prostě dostane. Její dceři Olivii se změnil svět od doby, co se přihlásila do jedné soutěže. Nemáte ráda život? Vás to nebaví? Baví. Proč Olivie deptá svoje zdraví? Já jsem chtěla jenom zubnout. Proč o ní její maminka má tak velký strach? Potřebuju zubnout tak, aby jsem se jim hodila do toho portfolia, aby jsem mohla dál dělat ten modeling. A to, že ničí třeba doma tátu, to, že se teďka furt hádáte, to, že občas ani nepřijde domů, to je normální? A proč? Protože se nemůže dívat, jak jeho dcera umírá. To jak sama pravda. Sebe zabíjí. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. A bez jídla, slabá. To prostě nevydržíte. Ale já ne, že bych nejedla. Jenom míň, míň. Míň? Jak míň? Prostě míň než předtím. Já nerad říkám některé věci, které člověka uvádějí do rozpaku. My jsme poprosili maminku, aby vám chystala jídlo, svačiny. A my jsme si vás trošku hlídali. A proč se stává každý den, že ty věci vyhodíte? Nevyhodím je úplně celá. Tak vím, kolik toho chystám. Tak když mi třeba nachystáš housku a dáš do ní šunku s okurkama, tak sním ty okurky. To tě hodně nasytí. No. Víte přece sama, že to není cesta. Čtete internet. Na tom internetu, a to říkala i maminka, si hledáte věci, které jsou pro vás důležitý pro to, abyste byla taková, jaká jste. Skončila jste v nemocnici. Skončila jste na kapačkách. A víte, co řekl ošetřující lékař? To, že vypadá člověk takhle hezky, to je momentální stav. Jaký to bude, když přijdete domů? Najíte se? Někdy. Já se ptám na dnešek, protože mě by zajímalo, kdy jste naposledy jedla. Včera. Kdy? Kolem oběda. A co? Protože kolem oběda jsem byla doma s tebou. Takže by mě zajímalo, co jsi teda jedla, když to bylo včera kolem oběda. Nebyla jsi celý den doma zase. Mě Olivie, takhle hlídat. Nejhorší je, když si člověk lže sám sobě. Když si nalhává něco, co není pravda. A je mi jasný, že když jste věděla, že jdete do televize, že jste chtěla zapůsobit a vypadat hezky. Není to tak. Já se omlouvám, že to prásko. Že to skončilo u té snídaně, u toho kousku jablka? Včera? Ne. Nebudu se přít. Tu pravdu znáte vy sama a vy sama musíte vědět, jak to v životě je. A ty si domů kupuješ jídlo? Občas. Něco. Co je zdravýho. Aha. A včera jsi skoupila, jo? Mhm. Jo. A ty si myslíš, že já jsem úplně hloupá. Že já chodím nakupovat, přesně vím, co tam je, abych měla přehled, co ty sníš, co nesníš, a ty mi řekneš, že jsi zbyla nakoupit jídlo. Ty, která odmítá jíst. Doma jsou taky zdravé věci. Ovoce, zelenina, další. Ale ty to nejíš.
Takže neříkej, že jsi šla jenom tak sama od sebe do obchodu koupit včera něco na jídlo. Šla? Jo. No. To ti uvěří někdo jiný, ale ne já. Měla jste strach, když jste skončila v nemocnici? Trochu. A máte o sebe strach teď? Už tak moc ne. A víte, co vám řekl ten lékař, který vás propouštěl domů? Že jestli takhle budete pokračovat, tak to dopadne špatně. Nejhůř. Olivie, my když jsme se společně bavili o tom modelingu, tak si pořád myslím, že ten modeling je jenom takový nějaký zvláštní patvar informací, proč být hubená. Kam tím míříte? Mí kolegové se tak nějak jakože ptali v okolí a ve škole a bylo zvláštní, že vlastně ten modeling a ta informace, o které mluvíte s maminkou, to znamená to, že řekli, že se jim nehodíte do toho portfolia, tak to bylo až 3/4 roku potom, co jste vlastně začala hubnout. A mě to časově nějak moc jako nehraje. A byť vypadáte starší, jak jste, tak prostě je vám při vší úctě 16. Bude vám 17. V té době, když jste začala hubnout, tak vám bylo něco přes 15. Nemáte nějaké svoje trápení, nějakou bolístku? Není někdo, kdo vás někam tlačí, kdo vám ubližuje? Bije vás maminka? Ne. Táta? Máma už mě takhle tahala po všech možných psychiatrech a psychologů a já nevím kam ještě. A ty se mě ptali na stejné otázky, ale já se s nima nechtěla bavit. No. Máte kamarádky ve škole? Jednu. Jak se jmenuje? Saša. Věříte jí? Máte jí ráda? Na vás taky. Co když řeknu jméno Marek? Kluk o 4 roky starší. Nebylo by fajn mamince něco vysvětlit? Co pak? Olivie. Oli. Asi to všechno začalo kvůli Markovi. Proč? Protože mi moc ublížil. Protože jste se zamilovala? Řekl mi, že se mnou nebude chodit kvůli tomu, že jsem tlustá. Takže mi chceš říct, že ty v tom jakože jenom tak pokračuješ, protože ti nějaký kluk řekne, že jsi tlustá? A mami, ty to vůbec nechápeš. Chápeš, že jsem byla zamilovaná? Že prostě já toho kluka miluju? Ne, to nebylo zamilovaná, to si byla pitoma. Olivie, úplně v klidu. Víte, kolik ten Marek měl holek?
Že byste byla další z mnoha? Jak kvůli někomu se prostě takhle mučíš? Protože ho miluju, chápeš to? Miluješ taky tátu? Taky bys pro něho Bůh ví, co udělala. Ale to je trošku něco jináčího. Musí to být obou strany. Ale určitě bych neohrožovala svoje zdraví kvůli někomu druhému. A to říká maminka pravdu. Oli, takových lásek ještě přijde a řeknu to, co říkala jedna moje kolegyně. Teď jsem teprve zamilovaná, protože můžu vypadat tak, jak vypadám. To je láska. Přesně. To je láska. Chlap tě musí brát, nebo vás, nebo tě, když už začnu tykat. Musí tě brát takovou, jaká jsi. Musí tě milovat takovou, jaká jsi. Protože i když teďka takhle budeš vypadat, tak se může stát, že po prvním, po druhém dítěti budeš vypadat úplně jinak. A když zestárneš, budeš vypadat zase úplně jinak. Víš, co se mi vždycky líbilo na našich babičkách a dědečcích, že spolu byli přes všechno to špatný a vážili si sebe sami. A štve mě, že ta doba je nenávratně pryč. Myslíš si, že když by si ležela v té nemocnici, na těch infuzích, že on by za tebou přišel? Že by byl takový charakter? A přišel a podíval se, třeba, jo, to je ta holka, co je do mě zamilovaná, proto tady teďka umírá kvůli mě. Si vážně myslíš, že on by přišel? Prosím tě. Jakmile by si ležela v nemocnici, tak už by si hledal jiné zájmy. A určitě ne sedět u postele, když o tebe nemá zájem. Já jsem rád za tvoji kamarádku Sašu. Že v rámci toho, aby si byla v pohodě, tak dokázala to tajemství vyzradit. Nezlob se na ní. Nezlob se na ní, protože udělala správnou věc. A byť na mámu někdy nadáváš, tak věř, že to je báječný člověk a že jí na tobě hrozně moc záleží. Hodně štěstí a hodně lásek. Promiň, hodně lásek. Láska. My starší už víme, jak láska chutná, víme, o čem je a proč je. Těm mladým o tom můžeme vyprávět, ale musí si tu svoji cestu projít sami. Pěkně, pomaloučku. I s těmi bolístkami, které jsou. Mějte se hezky. A už nebudu. Nebudu, promiň. Proč mě to mrzí? Ty jsi dupa. Víš, jak se o tebe bojíme? To přece není normální. Promiň. A hlavně mi všecko říká, jasně? Ano. Než nějaké už tajemství. Budu. Ano. Tak nějaký uvolí chlap, ale ty jsi ale pitoma. Promiň. Moc mě to mrzí.